O rozdílné kvalitě potraviny na východě a západě Evropské unie jednali ve Varšavě premiéři států Visegrádské čtyřky. Shodli se, že vytvoří společnou pracovní skupinu. O tématu budou v pondělí jednat i ministři zemědělství zemí Visegrádu. Svůj komentář teď přidá Kateřina Konečná, europoslankyně z KSČM. Dobrý den. Hezké odpoledne z Bruselu. Tak zástupci Visegrádské čtyřky pak na tiskové konferenci mluvili často o jednotě Unie. V4 nesouhlasí s rozdělováním EU, rovnost zájmů všech zemí. Ovšem včera jsme z úst šéfa Evropské komise Junckera slyšeli, že jedním ze scénářů, kam se bude Evropská unie směřovat, je jakési respektování zájmů jednotlivých národů. Proč to říkám? Zajímá mě totiž, není lepší řešit otázku takzvané dvojí kvality potravin rovnou v rámci české legislativy? Tak určitě je to jedna z cest a mě moc mrzí, že pan ministr Jurečka se teď na tom staví svoji volební kampaň, protože já to jinak nemohu nazvat, protože on je 3,5 roku ministrem a v oblasti kvality potravin opravdu neudělal to, co udělat mohl. My jako komunisté jsme několikrát upozorňovali například i na nerovný přístup malých českých dodavatelů proti nadnárodním řetězcům do nadnárodních supermarketů v České republice a tak dále. Takže tam těch kroků, které jsme mohli udělat v české legislativě, je podle mě poměrně hodně. Ale z druhé strany je třeba si říct, že jestliže v Evropě říkáme, a my jsme tady za to velmi často v různých jiných otázkách bezpečnosti a migrace poučování, že máme být solidární, máme mít ty stejné standardy, tak já se ptám, jak je možné, že ty jakoby západní nebo staré členské státy prostě v téhle věci České republice, respektive všem zemím Visegrádské čtyřky nechtějí pomoci. Ministr Jurečka ale říkal, že je to spíš otázka na jeho předchůdce, že Česko vůbec zaspalo. Vy si to tady nemyslíte? Co udělal ministr špatně? Česko zaspalo, ale pan ministr Jurečka sedí 3 roky ve vládě. 3 roky sedí na ministerstvu zemědělství a 3 roky za to bere plat. A za ty 3 roky v této věci neudělal kromě pár tiskových zpráv a prohlášení prostě nic konkrétního. Víte, ono, tady to téma se řeší poměrně dlouho a já musím teď pochválit, byť to možná ode mě jako od komunistické poslankyně nebude tak obvyklé, ale pochválit svoji kolegyní europoslankyni Olgu Sehnalovou, která je zvolená za sociální demokraty. Tomuto tématu se od roku 2010 věnuje velmi intenzivně. Ona sama na své náklady se zadala x studií u českých univerzit. Ona, protože je ve výboru, který tu problematiku má řešit ve výboru pro vnitřní trh, tak opravdu se snažila toto téma otvírat a já jsem si nevšimla, že by ministr Jurečka v tomto jakkoliv podpořil za poslední 3,5 roku jeho vládnutí. Já chápu, že před volbami, že všechny politické strany hledají témata, ale já si myslím, že toto je natolik vážná věc a konec konců to ukazuje i to, že tento summit dnes ve Varšavě byl svolán ne na popud českého premiéra, ale slovenského premiéra, že v tomto vláda České republiky selhala. Na druhou stranu, jak jste sama řekla, tak vaše kolegyně otevřela tohleto téma v roce 2010, takže to nejde jenom za panem ministrem Jurečkou. Pojďme ale dál. Výrobci. Jejich argumentem je mimo jiné, že chtějí zachovat rozdíly, protože produkt zároveň podléhá místním chutím a tradicím. A také prý stačí, aby třeba byla v místě výroby jiná voda, že zkrátka nikdy nebude nic úplně stejné. A třeba popisky na výrobku odpovídají přeci realitě. Tak jak byste to chtěli změnit? Řekněte mi, jakou třeba normu je třeba přijmout, aby se to změnilo, protože já jsem zatím nepostřehla ani z té tiskové konference nějaké konkrétní řešení. Víte, paní redaktorko, my jsme tady měli na minulém plenárním zasedání ve Štrasburku před týdnem, dokonce jsme o tom hlasovali. Jsme hlasovali o jedné zprávě, ve které se konkrétně mělo poukázat na to, že nemůže docházet k diskriminaci mezi spotřebiteli v důsledku dodávání výrobku nižší kvality, protože prostě mě nikdo nepřesvědčí o tom, že byť chápu výrobce, že možná uvádí přesný obsah, takže je fér, že francouzská paštika je z masa a je levnější než český patvar paštiky, protože tomu se už dneska paštika v Čechách ani říkat nedá. A já si myslím, že je to nefér vůči spotřebitelům. Tento návrh usnesení byl zamítnut, jenom se vrací panu ministru Jurečkovi, na návrh Evropské strany lidové. To znamená jeho vlastní politické strany. Takže já se ptám, jestli opravdu to ti politici myslí vážně, anebo hrajeme nějaké hry. A určitě máte pravdu v tom, že by se to mělo sjednotit minimálně v tom, aby český spotřebitel prostě nebylo možné, že bude ve stejném výrobku od stejné značky, od stejného nadnárodního monopolu, který vyrábí, dostávat například nižší obsah masa,
nějaké vepřovce či paštice, protože je to prostě nefér a tohle se nemůže dít. A tam na to určitě můžou existovat normy a standardy, která Evropská unie může připravit. Jestliže dneska máme normy a standardy na auta, na spoustu spotřebního zboží, neustále tady přiděláváme další a další směrnice, tak se ptám, proč to nejde v tom základním. V tom, co lidé každodenně jedí, co dávají svým dětem a co potom také může způsobovat například i zdravotní problém. Když jste zmínila tedy zákazníka, respektive rodiče, co dávají svým dětem, tak ještě jeden názor. Unie garantuje jen bezpečnost, ale bezpečnost není kvalita a o tom, jak má která potravina chutnat nebo vypadat, tak rozhoduje sám spotřebitel. Ten by neměl kupovat to, co nechce jíst. Tak jakou vinu podle vás nese zákazník? A jak si má spotřebitel v České republice vybrat? Mu velmi často se na český trh ani nedostanou ty kvalitnější potraviny, aby měl šanci výběru. A když se mu dostanou náhodou kvalitnější potraviny, tak jsou neskutečně drahé proti zemím západní Evropy. A to se vůbec nebavím o mzdách třeba například nebo příjmech českých spotřebitelů. To znamená, je evidentní, že my se prostě stáváme nebo jsme odpadištěm Evropy. V tomto já zcela souhlasím se všemi těmi názory. A velmi mě mrzí, že a tam já vidím velké pochybení nejenom českého ministerstva, ale i Evropské komise, že se této věci prostě odmítá nadále věnovat. Já souhlasím s jejich výkladem. Nám například, protože já pracuji ve výboru pro životní prostředí a zdraví, nám jde hodně o to, aby to byly bezpečné potraviny. Ale z druhé strany musíme si uvědomit, že ta bezpečnost není všechno a že asi není fér, že kečup od stejné značky se prostě prodává v jednom státě Evropské unie s určitým obsahem rajčat a v druhé státě Unie pomalu ty rajčata v tom kečupu hledáte. Já si myslím, že tohle by mělo být fér a jestli si říkáme, že si máme být rovni, tak ta rovnost je také v tom, že čeští spotřebitelé dostanou mít možnost koupit za srovnatelné ceny stejně kvalitní výrobky, jak je to dneska na západě. A to se prostě neděje. My se tady bavíme o tom, že ten problém je možná na jednu stranu banální, ovšem ta cesta k jeho vyřešení je složitá. Jaká by měla být podle vás nejefektivnější cesta, jak uspět? Jaký tlaky třeba vyvinout na Evropskou unii? Já musím říct, že nějaké další pracovní komise, tak jak byly dneska vyhlášeny, víte, já to slovo hrozně nemám ráda, protože jestliže nechcete problém nevyřešit, je dobré k němu udělat pracovní komisi. To tady funguje v Bruselu enormně, myslím si, že je na tom, v tom docela dokonala i Česká republika. Takže pro mě je pracovní komise ve chvíli, kdy Slováci mají své výzkumy, my máme své výzkumy, české univerzity mají své výzkumy, předpokládám, že i Polsko se v tomto zapojilo, tak je jenom nějaké zdržování toho problému. Já si myslím, že bychom měli vyvinout velmi silný tlak. Předpokládám, že stejné problémy máme nejenom v zemích V4, ale i v dalších těch nově přistoupivších státech z roku 2004. Já se domnívám, že Rumunsko a Bulharsko je na tom velmi podobně. A ve chvíli, kdy budeme mít dostatečný počet států, tak se nedomnívám, že je nemožné například toto téma zařadit nejenom na Evropskou, na Radu ministrů zemědělství, ale například i na Evropskou radu, protože se to prostě týká evropských občanů. A je to vlastně porušení práv evropských občanů, protože si nemůžou vybírat a nemají stejné podmínky, jaké mají jejich spoluobčané z jiných států. Takže já nesouhlasím. Pro mě ta pracovní skupina, tak jak dneska byla vyhlášena, je jenom oddálení toho problému. Musíme vyvinout daleko silnější tlak a dovedu si představit dokonce i takové kroky, o kterých dneska mluvil pan premiér Fico, například, že budou nad rámec i možností v rámci Evropské komise propagovány a budou více dávány do oběhu slovenské výrobky, což samozřejmě Evropskou komisi může vyprovokovat k tomu, že se Slovenskem zahájí nějaké řízení, ale na druhou stranu to také může vyprovokovat k tomu, že ve chvíli, kdy ty státy prostě se začnou bránit tak, jak jim to dává, jak jim dávají možnosti jejich zákony, takže snad konečně s tím problémem začne něco dělat. Ono někdy občas udělat ten krok možná silnější, než na co máte mandát, tak může způsobit to, že se potkáme tam, kde se potkat potřebujeme v tomhle případě na té cestě, aby všichni evropští spotřebitelé měli stejná práva, stejné možnosti a nebyly v tomhle případě, nebylo jim dáváno například jídlo, které prostě je méně kvalitní, než je u jejich sousedů. Já moc děkuju za váš komentář, naslyšenou. Já děkuji, nashledanou.